Koncem září se v pražském veletržním areálu v Letňanech konal nejnavštěvovanější stavební veletrh v České republice – ForArch. V rámci tohoto veletrhu se slavnostně předávaly certifikáty značky Kvalitní firma. Značka, která je opravdu udělená skutečnými zákazníky a je to ověřitelné. Za svou práci získala tento prestižní certifikát firma Ekonomické stavby SRO. Je to velkým přínosem, protože klienti dokážou ohodnotit naši práci a služby. Vlastně jsme společností, která mnohým lidem, mnohým klientům jsme uskutečnili sen o kvalitním bydlení a tím jsme mohli přispět alespoň kapkou do jejich šťastného života. Gratulujeme k zisku prestižního certifikátu.